krátce o historii naší školy. Vážení přátelé, dovolte mi, abych vás všechny srdečně přivítal u příležitosti oslav 120. výročí založení naší základní školy v Třemošnici. Kořeny školství v našem městě sahají až do konce 19. století, kdy se v červnu 1897 započalo se stavbou školy. Stavební náklady tehdy činily 14 000 panu starostovi města Třemošnice, panu Bubeníkovi. Děkuji za slovo panu řediteli magistru Lubomíru Markovi. Hezké sobotní dopoledne, vážené dámy, pánové, rodiče, žáci, absolventi školy, učitelé, vedení školy a zaměstnanci, občané, vážení hosté. Vítám vás zde v prostorách školy při dnešním slavnostním dni. Osobně bych chtěl přivítat, nebo alespoň jmenovat, pokud nejsou zde přítomni, pana Františka Novotného, bývalého starostu města, a pana Jaroslava Pavlíka, bývalého místostarostu města, kteří měli tu čest se podílet na výstavbě školy či tělocvičny. Připomínáme si 120 let od založení dvojtřídní obecné školy v Třemošnici. Škola, základ života. Toto rčení má svou hlubokou pravdu. Zřízením školy byly položeny pevné základy nejen vzdělanosti, ale současně i kulturního, ti si právem zaslouží naši úctu. Přeji si, aby každá další generace představitelů města vnímala základní školu jako jeden ze základních stavebních pilířů rozvoje města. Ať se naší škole daří ke spokojenosti dětí, jejich rodičů a nás všech. Děkuji. Yes.
Zamyslíme, ztratíme, nejdřív. Operační technik se snaží vyřešit, jaká je reálná situace, co se na místě děje. Někdy ta informace nemusí být správný, proto po příjezdu na místo dopravní nehody první věc, která se provede, je zjištění skutečného stavu, co je ve skutečnosti nemoraný a hlavně, kolik je tam osob. Komunální resuscitace, to znamená masáž srdce. A druhý kolega má v ruce ambulák, kdy provádí dýchání. Tenhle trk... Nevidíte, jak jsou hlavně potřební, jo? Máme tam v ruce i... Tam má ambulák, což je přístroj na zařízení dýchání.